Dito, dito. Dito. No. No. Ty vole. Hele, máte nějakou jako štysku nebo je zákon, jo? Ne. Já mám uše. No já bych si vzal derpa, tak to udělal headset, abych si vzal. To jsem dneska udělal. Ty vole, tak to je na prd tohle. To prdele. Ach jo. Mám si dva krávy střel. Kolik jsme měli být 4 a 4 prohry? Jo, přesně tak. Jedno vítězství. Jo. To je dobře mi. A dvě vítězství. Ty jo, fakt? To je rekord. Ne, hele, tak já nevím. Něco, co nám jde, no, já nevím. To je problém, no, že, nic, to je problém, že ty máš málo tanků, no. Já vím, no. Máš jako, že až málo moc tanků. Mm. Ale Karel nejde, kurňa. No, Karel nejde. Prašná krona. Ale... no tak já nevím, no. Já můžu 5, 8, 9, 10. No já bych asi zkusil možná to. Ty máš desítku? Ne, nemám, ale AMX jako scout. Jo. A buď tohle, anebo tohle, já nevím co je lepší. Já už jako to mám doskoumat, že jo, tohle, ale mohlo by jako se to hodit víc, že jo. Rusátor je hodně dobrý. A je, proč se mi říkám, to je debil. Všechno. Jestli zase půjdem, tak se zblázním. Jo, to jo. Jo, dobrý. Jo. Co je? Dobrý. No jako co je, já se tam nedívám. No, oni mají o 5 víc. Ne. Můžete to zkusit vzít přes ty hory? No, to je to. Já počkám na rozkazy od Martina. No jo, to víš, jo. Tady jenom je odkaz na stream, jo. Na co? No na stream, já jsem ho zapnul. Jo. Teď se nás nikdo nesleduje, ale to nevadí. Ne, tak já nevím, asi přes město, kam jinam, jo. Tady to nemá cenu. Protože tam jako jezdí TDčka a tak, tak si do mě stále jako v pohodě, ne rychle, abych tam jako čekal. Že ono jako je rychle zbytečně, ono tam nás s Matějem trefí jako, ale pětky to je dobrý, že jo, to je dobrý, to bychom si mohli hodně nastřílet. A já, Matěj, já bych se tady jako zakempil chvilku, počká bych, jestli něco nenaspotíme a pak bych to jel. Když se koukám na ten stream, tak ti závidím tyhle tvojí grafiku furt. No a to ještě vysílám tu. Vole. Já mám textury na 1,5%, vole. Mám jak omalovánku. Ale tam je ten Crusader, to abychom si mohli rozportovat. Já nejdu mě jim. No zase jde do mě jenom, že jo, ty vole. Já jsem udělal za dvě stovky. No, ten je úplně doměřeno a netrefil jsem se. Ale tak jedem za Petrem, ten je trošku takový jako pancéřovanější. Jako pancéřovanější. Zatím mě to ty PT-34 vůbec, ale vůbec nebaví. No, to se tě nedělím. Ale jako mě fakt vůbec. No, mě upraví ty vole 200 životů. Běž, Matildo, pojď, jeď. Ono se zastavilo ten muze. A dobrý. Ty vole, Matěj, co budneš, ty vole. No někdo sundal z té, jak jsme sejmuli toho. No a mě trefí, jo. To si děláte srandu, ne? No, už je řada na tebe. Tady jsou 4 tanky. Jo, pes je ty na C, pojď. Kurňa. A mě si dá zazadu. Nedá, tebe ne. Jo. Já po něm jedu. Já ho detraknu. Pěkně, já do něj narazím. Top. Sakra, co ti říkal, že si mě půjde? Ty máš tím, že s dvojkou dělám prostřely.
Thursday, to je kamu ještě si dáte, já to vidím. No to snad ne. No ale ubral mi dost, jo. Ale taky ti slušně, teda. Tohle, to je hrozné OP tank tohle. Šmejt. To je jako když hraju s té osmnáctkama, tohle ty by... To je... Jo jo jo, ale to je dobrá. No, no. Ale tak potom když jedeš proti tomu, tak nemáš žádnou šanci. Ne, když to má tu houfnici a trefí, tě to na jeden šok. Já to tady s tím full sám, jak to... Ty vole, a... No tak to... Tak. Tak máš ještě 100... Ale to je jako dobrý tank, jo. Je jako dobrý tank, jo, ale tady ti něco trefí a jsi jako tuhle, jo. Ty vole. Jako já jsem prorazil, to je jedna heavy, jo. No, dobře. A tyko, to je těžký s pětkou. No, tak ona ta jedna heavy jako je opancerovaná, ale není to zase tak tragické. Další PZ-ko. A mě ta jedna heavy teda bavilo, aspoň samozřejmě. Mě taky, ale hodně mě bavilo. Tak já už jsem měl na starém účtu už tu desítku hodně, že jo. A proč jsi skoupil od Krištefa, určitě jsi měl desítky. Cože? Protože já jsem chtěl zkusit, jako ty jeho tanky mi přišly jako to AMXO a taky, že nevím, mě to tam vůbec ne to nebavilo na tom už to, já nevím proč. Tady mě to baví, jak má ty tanky, jakoby rift. Hlavně já jsem to tam hodně blbě rozjel na začátku. Tak Simon. Jo, já to hraju s 300 pingem, jo, ale tady si to takhle dává. Chci potas. Jste si dobře dávno. Já potřebuji, aby ta kávenčka měřila na někoho jinýho. Ježiš. Ty dáváš taky takhle málo? Já. A radši kepujem, protože jak znám moje štěstí, tak to ještě prohrajem. Si to pro jistotu kepněte, já to ještě zkusím něco. Vzpomínáš včera, jak jsem to sám kepnul? To mě klikuje, jak bychom prohráli. Pak zase vezmeme nějaký vyšší trošku. Že? Že pak můžeme zase vzít nějaký vyšší. Mně to jedno, co vzdím, já si chci tu hru jakoby... Právě, no. Nechci se mi spát, no a to říká, že prohrám, ty no. Ej. Sexton. To je dimi zadarmo. Ty mi řekni... Ty už máš 4 kily. No. Pěkný. A mě to docela jde, jakože tohle ten auto, no. Ale kdybyste jakože vyjeli, jo, jenom... Jo, válečník, jo. Ale ne, tak já to budu mít z prdele, jakože, jo. Tak máme nebo ne? Já nevím, jak chceš. Já myslím, že to už neprohrám, no ale jak chcete. Jak chceš ty, mám nebo ne? No tak jakože jo, no. To je dobře. Ty vole, kolik to bude, ty vole. Ty seš ty vole. Ne, ale dík, ale on to i tak, nebo byste to kepli, že jo. Ok, tak to ještě projedete. Neprojedem, já doufám, já že já chci, aby si dal válečník. No, ale mě zabijou na ránu, ale. Aha, já. To jsi měl říct, ale. No do prděle, já jdu zpátky, vole. Tohle jsem se neměl dělat. Do prděle! Jak se snaží do mě střílet, ty jo. Ale dáš, pojď, nice. Jo. No tak já vědu. Ty vole, no, ještě jeden pojď. Nejenom, že on je na svíce, ne? Jestli ty tady bude čekat na mě, ty vole. Nebo já ti ho nasvítím. Kolik má HP?
A ty opět dáš. No, tak to jste taky dobře. Já koupí nepíš ty. No, a on máš šíš, ale? Jo, jeď, pěč. Dáš ho? Ne. Jo. Je to tam, tvoje, díky ovši. Nemáš ne? No to... Ale jako dal si těch 6. Ty vole, já si dal vzorního tankistu, ty vole. Hrdina? Já jsem si, ty vole. Já vzorní tankista druhý třídy. Hej, my ty klanovky nějak vyhráváme, hoši. Já nejsem v klanu. Tímhle tím tankem přes... Dal si hrdinu? Já. Pěkný. Já jsem viděl 20 litrů. To byla pěkná bitva, no. No to jo, takhle, no, takhle by to mohlo jít furt. No, to, no tak ty moc ne. Co teď? Já nevím. Já si tam žádnou posad. Buďte ještě jednou, ne? Já nemám ale žádnou posadku, no, já si to musím udělat. Ach jo. To je jedno. Budete tady takhle i zítra večer? Možná. No asi jo. A to je dvojka, ty vole. Jestli Jayna bude furt nasraná, tak asi určitě. A ta dvojka je luxusní tank. No ale... Já můžu si pamatovat. A jo, to by mohlo být. To, když to jde proti pětkám, tak to je hodně dobrý. No, že jo, ty šestky to už... Já i se sučkem mám problém to prostřelit. Jo, já mám 299 ping, tady. Jak mě slyšíte? No, v pohodě. No, v pohodě. To je boha, ty vole. Já neslyším, že boha, ty. Matěj? No? Houdek se nějak odpojil. Jo? Neslyší nás ani? A z čeho ještě bych to byl znalky na vízo? Prajnu, no, a co ještě? Dělat, občanku. Nevíš, co mám z občanky? Ne, jsem tak dvojku, trojku, no. Ne, popravdě, co? Když mají všechny jedničku. A z těho svýku taky? Jo. A hlavně, když jsme psali dneska test z občanky. No. A on ho ani neskontroloval a dal nám všem jedničku. Ale mě strašně překvapil, protože z toho dizelní pisutora. To mě taky, jo. To jsem nepochopil. Ty vole, Tomáš s Aldem měli z matiky v dvojku a dvojku a z češtiny dvojku a dvojku. Jo? Hmm. No, když na taky ta matika, ale tak jestli mám dvojku, tak v pohodě, ale... Já nevím.
Vždycky, no je tak vždycky, já jsem ze čtvrtky, ale to krepneme ty vole, ale jsem... No. Tady je S-stovka pomoc. Tady je Y na S-stovka. No prdele. No kámo, a káve jednička, ta teď jsem pěkně vždycky. A BDR, co to sakra? Hej, nigga, what the fuck, man? Já, co to bylo? Aha. Zároveň byly tanky, ty vole. Bacha na záda. Brzo, hele. Ty vole, mě jsme fakt brzy, ty vole. Je tady nebo tu není? Ne. Už jsi hlo. Haló? No, čau. No, tak jsem tady moje labilince pouštěla přes vypinu na tabletu písničku. No, v pohodě, no, tak ještě jednu jenom. Já nevím, co si vzít, no, já fakt nevím. Ale čil jsem si docela dost, stejně. Já taky, no, asi tak 200, jo. To je BDRka. Je mi fakt hrajem v finále, nebo co to je? Semifinále, klanovky. To bychom tam hráli. To... My jsme hráli taky něco, já nevím co. Mám to dneska, ne? Tak já nevím, hoši, co chcete. Já bych šel 9, jak chcete vy. No tak běžte asi zmotničku. Jo, hlady. Zas nějak ten mikrofon tě zdobne. Mně? Ne, Petrovi. Teď? No, tak asi jo, no. Tak co si trávám? No tak to hoši tohle, toto nemáte, jo. A nebo, já nevím ty osmičky, no já nevím jestli nám to jdou ty osmičky, jo. A tak je to jedno, tak se aspoň zahrám. Ne, to nebo dvojky. Martin, co je zkrátka S-A-S-C-S? Já nevím ani. A C-Z-P? To je, myslím, že československý tankist, nevím, něco takového. Já jako jsem to věděl. Možný, jo, už vím, čeští tankisté. Čekaj, já jsem to věděl, už to vím. A jsme dobrý, jako v klanovkách vyhráváme. Tak já si vemu moje oblíbené armisko. Jo, společné armádní síly československé. Yes, asi co se. Tak co berete? Tohle to mám. Co nevíku? Já nevím, no. Nevím. Já fakt nad tím přemýšlím, já nevím. Já si můžu vzít tohle, jo, ale to je úplně ve stoku, úplně. Kaž. To je no, fakt. No ale počkej, to půjdem proti desítkám, to já mám blbej tank na to. Nebej toho, tak si mám asi tu rybku nějakou. To se jedním proti desítkám se mnou. Ale já to risknu, ale jako nevím, já to risknu. Ty jo, ale to budem pak proti desítkám. Já nevím, ty krávo, to je hrozný tohle, já nevím. Pak devítku nechci to. Jes osmičku. Tak... Jes osmičku, ne, to nehraju, to mě nebaví. Ojo, pěkné. To není špatný. Ale vy máte hodně průstřelných tanků teda. Ty, já bych prostřelil i tebe, Martina, do boku. Ty, jo, asi jo. Já taky ze zadu. No, ze zadu, ono mě i ty ze zadu tanky jako neprostřelilo, že jo. No já jsem už zabil jednu A75 s tím letím, když jsem jí nejel ze zadu, dal jsem jí 3 rány a bylo poň, protože měl asi 300 HPček. Tak já to jedu spotit. Kam bys to chtěl jít jedna spotit, Martine? Já jedu po čáře, já pojedu sem a... Ty jedeš po čáře, ty. Já nevím, hele, já fakt nevím, já moc... Já jedu na kopec. Počkej, kde jsme? My jsme tady. No tak já se slavím, nemůžu být si dát. Já jdu sem. Ale tak já jdu s tebou.
je blbý, že tohle má dělo s AMX 12, no. A oni vlastně všichni, celá ta linie má vždycky jakoby dělo o stup, jakoby o třídu horší. Až pak ta jakoby, až Bečet má vlastně jakoby desítkový dělo. Ej, oni jsou tady, tyjo. No, co? A do prdele, tady mám VT AUF. VTčko, no, to je ten basrak, tomu, got, tomu Gotvi říká basrakeťák. Strašně papírový. Mě něco naspotilo, já nevím. Dobr! Já mu dal asi 5 ran, ale já chcípám, protože objekt 74, pak to VTčko. Ale ono stačí, protože objekt 74. Já myslím, že vypovídá o všem, když řekneš, protože objekt 74. Aha. Ty vole, on mě viděl, škoda. Tak já tady vidím, já tady objekta vidím z boku, ale nevím, kam to letělo teda. Kamo, a to jsem si hodně rozstřílel toho, bo to alfa, já mu dal 6 ran. To je 54 zadní. To je 54. Ty určitě chceš dobrýho, pojď. Pojď, a beru netrefila, ale to půjdeš, pojď. No, škoda. Chtěl toho, nějaká... toho objekta musíme zlikvidovat. Když jsem nějaká načinu... Tomu nasvítil, tak mi dejte to... To, to, ten damage na svícení. Sejme to na ránu. Tamhle další objekt. Tebe sejme všechno na ránu. No tak já mám 20 života, že? Nyní jo. A tohle to je jako ten tvůj tank jako určený scout, nebo jako? Já nevím, abych tady to už nedával mezi scouty. Ty vole! To předtím, tu sedmičku, to byl určitě scout, ale já nevím. A ještě jaké to default, tak jako výchozí, tak já nevím. Pro mě to ještě no, docela pomalý. Super, super výborný, super život. Bych to bral jako tanky prostě normálně. No. Ty jsi zmrt, ty vole. To si tě dobře odpasovala. Narámují. No já se snažím, no. Já se snažím skrýt za tu T-54. Jo, pěkný. Jo. Dobrý. Jsi ho narámoval? Jo. A oni ještě obsazujou ty brďo. Vete, no tak je super, no. Jak? Kam? Do prd. Co to sakra? Já nevím, jak se to běhá s těma těžkýma tankama, mě to nebaví. Jak je to pomalý a nepohybují. Máš obě... Ob... Jo, GV Tiger, výborný. Momentě no, no, já dignu objekta, super. On tě taky dignul, ty vole, to máš ještě štěstí, že ti nezničil, on já nevím, já tam jedu, já už nevím. No, super, vole. Arty na mě zabije, fakt. Počkáme? Ne, já už na to sedu, a už ty devítky nejezdím. Je to já prostě nevím, mě... Na. Hrozný. Ne, to jsou hrozný výsledky tohle. Pojďte s těma pětkama, to je to je nejlepší. Fakt příšerný, tyjo. Jo, ty pětky jsou asi nejlepší. Ne, Martino. No to, to já bych si vzal tohle. Ne, nevzal, protože to mám v bitvě. Ecera? Mhm. Jo, dobrý. Takže... Artina na ránu, Matilda ne, Benčka ne, Štuk na ránu, S35 na ránu, PZ na ránu, AT2 ne, Type ne, no a ten zbytek už ne. Jdu mapu, nemám rád. Já když mi to naspotíte, tak já když nabiju gold, tak dám většinu na ránu, no. Já jdu do lesa. Já taky. Mm.
Čiže jsem tady, ono tak dávno nejdu, ale. Aha. Já si to počkám na to. Ty vole, vystahaj slova. Já jsem si nedal ani ránu. Já taky ne, já jsem dobil přesně v tu dobu, když jí zabili. Tu nevidím. Oh fuck! Prděle. Co tě zabilo? Já nevím ani. BDR klasy. No a té dvojku nemám pak šanci, to ani se nebudu pokoušet. A ještě jsem dingl svýho, ty vole, a té dvojku. Ne, protože já vlastně mám tu explozivní, tak já ji nemusím prorazit, že jo? Pekre. Mě ty špětky baví asi nejvíc. Ty vole, já mám hodně málo nábojů, ty vole. Já už mám jenom 12 náborů. Počkej. Ty vole, ne! Co? Já jsem si to F-35 já chtěl jako otočit. Ona mě zabila. Já ho nevidím. To jsem prostě. Já ho chci to S-35, já ho dám na ránu. Já ho chci. To nestíhneš, podobně. Ne. Pa. Tohle mě nebaví. Co tě nebaví? Tohle mě to rychlý umírání. Ha. Prostě. Jo, to je fakt, to je jako blbý, jo. Tak neumírej. A já jen taky umírám teď pečeš. Jo, já jasný, všechno zabíte, že jo, než sem dojedu, všechno zabíte, všechno. Něco málo jsem si jako nastřílal. No já jsem vystřelil asi 12 goldových nábojů. No, tím jak si zaměří a oni ho zabijou, jo. No super ty krá. A teď bych třeba mohl dojet, že jo, k tý kávenice a oni by mě mohli dodělat, jo. A nebo na ní nevidět ani třeba. No, že jo, a minutý ještě k tomu. Chce mít před ním. No, super. To říkal, že za mě... To jsem si myslel. Za mě bomba je po ní. Jo. To bylo fakt dobrý, ty jo. Jsem prodělal kalhoty, ty vole, ale... Ty vole, vítězství. Ty vole, to mít 700 poškození a být skoro první, ty vole, to je hrozný. Já se podívám na to AMX, jak jsem, protože jsem dostal 71 tisíc peněz. A já nevím vůbec za co. Já jsem dostal 50 tisíc za nějakou dokončenou akci. A jo, to jsou nějaký ty blbosti. Ale jo, pěkně jsem to uhrál. 3 tanky na svý ceny, 600 damage. Ze scoutem. Ty PT-34 dáme, zase jako pětky. Jde do prdava. Do you think the girl's pretty?
volá Krištof, ty vole. Mati. Já bych musel pouštět jeden na koní, no, ty vole. Právě. Tyhle, jestli to zase bude srát, ty vole. Hej, řekni tam, až pustíte bytu, já se podívám na internet. Jo, už ji zapínám. Cože? Už ji zapínám. Ale to já si vám tohle. Hej, co to je na tom streamu, to X-Split? To je, když já si jakoby se přepnu do, třeba na internet, když se dívám, tak to je ono. A za chvilku by se to mělo přepnout. Je to tam ale dost pozděně na tom stream. No jo, to je jasný, no. Mám to nějak o 3/4 minuty, no. Ty, ale já nemůžu... No, dobrý. Ve Krištofen neser. Co je? On mi furt volá. On je minulé, ono, když jsme hráli ještě s Krištofem, s Tomášem, tak on nám celý stream, co jsme dělali, volal a otravoval nám. Tak si dej nerušit, ne? No, tady to ono nepomůže, já se musím zrušit. Já se ho pak zase odruším, ale teď se musím zrušit. No a zase furt bude volat, furt. Kam jdem? Krištofe, ty mě nebavíš, ty vole. Nazdar. Ty jsi napsal 565% šance. Co? No, já vím, kolik teda šance. Ježiš, ty seš debil. Dělej. Dělej. To nebudu, ne. Ty seš de... Ty vole, teď je tam zítka. Ty vole. Ty seš vůl. Ty seš blbé. Ty vole, ty jsi špat pako, ty vole. Tak to mě nebaví. Tohle tě nebaví, když zajedeš do vody, jo. No, no. Já si to musím nějak okořenit tu hru. Ty vole, ty jsem dobře nasvítili. Já to ještě vlastně zabiju, nebo já nevím. Ale on se taky utopil u ní. Víte, on to udělal na skládku, by to nebylo víto. Aby to bylo fér, že jo? Jo. Ale my máme takový rychlopalky, tak bychom to mohli rozdrtit, možná. Ty vole, jenom vidíme, jak jsem tady pod tou vodou a čouháme teď dělo s tomu. Jo, hele, jdeme na tu M7, ta je tuhá. Ale oni tam budou krejt, to bych nedělal. Já nevím, sklopím hlavně dělo, vole. No prda, no ty vole. Já to říkal. No, no dobrý. No tak to jsem trošku přehrál. Já jsem se, na rozdíl od tebe jsem se aspoň hrdinským topil. Tak to jsme oba, všichni tři jsme to posrali. Ty vole, ale my jsme hrozný lůz. Já se to nemůžu. Ne, my jsme ale fakt hrozný lůz. Já jsem si říkal, proč tam jezdíš do té vody. Jsem se, že těsně zastavíš předtím. Tak to mě neznáš. No to tě neznám, no. Ježiš, ty vole, já toho Krištofa asi já nevím. Jako prostě dej jim blokovat, no. No, jenomže já jako vlastně mám dva Skype, jeden na, jakoby... Ty si jde na obou neruší. No, no, to asi udělal, no. Ale proč furt mi musí volat, ty vole? Může, tady mu napiš, že... No, a on bude volat ještě víc, no. No, teď fuká. To je uchyl, tohle opravdu, já ho jdu zabít. Vole, on asi neví, že mi to zvoní na mobilu, má mě na mobilu, na notebooku a na počítač. Já se mi fakt zavolám, budu, vole, já nevím co. Nic, ale jde mě co jiného, já už fakt na to nemám nervy na tomhle. No, můžu osmičku, jestli ne, osmičky. Nebo devítky, no. No já nevím, co si vemu, jestli jezdost nebo AMX. Asi jezdost.
Bych to mohl startnout. Ty vole. To je slušný, jo. No. A tady něco aspoň uhrajem, no. No. No, desítkový arty nejako uhrajem. No mě FBčko maj. Ano, ono FBčko, to je taková hrozba, no. Ono to nabíjí, ono to sice dá za 2 litry, ale nabíjí to jako 3/4 minuty, no. Mě už dal několikrát na ránu sjedla. A jo, to ano, to zase. Ten BL boom, jak po mě, va. Že mě jednou trefilo debilní FBčko. Že bych vyběroval GLBanka. Jdem do města? Jo, určitě. To britský, ty britský arty jsou odporný. Co je odporný? Ty britský artiny. No, jo. Jsou artiny obecně. Já artiny nehraju. No, za první díka kazení efektivity střelby. A je to nuda. Nechápu, jak někdo může mít desítkovou artinu, protože jak to může vydržet. Já taky to nechápu, jako jo. Já jsem šel sotva dal 6, jo. No, to se dobré. Já dal 2 a to mi stačilo. No na minulém účtu jsem měl grilla ještě. Já měl té 57, což je druhá. A to jsem měl taky. Ta mě jediná ještě jakž tak bavila, ale tu další to už na to jsem neměl. Mně se u těch Francouzů strašně líbí, jak mají to dělo. Jakoby na konci, že nemají kulatý, ale takový, víš co myslím? Já jo. Tam ne, tam jsem svítil už. No já i tady nevím. No tak, to je napad. Ale Matěj, ty tady nemáš vůbec co dělat, ty vole. Já nechci spotit. Ty jsi tady úplně na hovno. No jo, tak ty vole. Ty máš jít na druhou stranu, ty vole. To je super, že mi to říkáš, že já tam povedu, ale nic mě nemůžu, tak... Já mám prostě malou životnost, tak to se mi nelíbí. Stopka. Já neprostřelím té 54 E1, prostě děláte se na 0. Já nápad. Matěj, ne. Jo, mám nápad právě. Jsem to pít. To nedopadne vůbec dobře. Já. Ty bacha tam je, ty vole. Já ji vidím, no. Si docela dovoluje. Ty vole, já jsem debil. Ježiš, já ji viděl, ale nechci. Má neby to? Já nevím. Jo, ty vole, ty jsi kretén, Matěj. Počí ze zadu. A je stopku tady. Jo, vystřela. Všichni na ní, všichni. Kam jí mám? Já taky nevím. Jak jsem dokonale odvedl pozornost. Jo, pěkný. Ty vole, tak to bylo luxus. To bylo luxus, no. Tak pojď a všichni na ně. A jdeme, rozotrtíme. A nezastavujem. No teďkon, jo, protože vystřelím. Jo, pěkný. Dík. Já si dodělám toho objekta, nedodělám, protože na ně nevidím, jo. Můžu se ho dodělat, když ho uvidím. Se mě neptej, to jasný, že. No tak, jako je víc. Stejně jsem si ještě nevystřelil, jo. Musím být zdvořilý. Tyba, já naramuju to SUčko, já, no jo, ty jdeš. Pojď.
Ty vole, mě ho zas zabil, už to úplně vidím. Já ho minu! Ježíš, já jsem loser. Ty vole, běžte do prvé. Šernu, ještě střel. Já tě sejmul. No, ale ty jsi mi dal pás jenom, no. Uf. Kamu, sorry. Ty vole, já jsem loser a ho minu. A jak to? Ty vole, tě já na něj viděl. Jsem od ní asi 2 metry a minu ho. No. Ty vole, já jsem si ještě nevystřel, jako. Nech mi tu Artinu, please. No, to viděl. Ne, počkej, fakt, já si střídám válečníka. Ty vole, oni mi vzali. Já na to seru, vole, to je hrozný. Já jsem si nevystřelil. Jako fakt? Já jsem vystřelil do té S-topky jednou. Ty vole. Ale krásně jsem si to projel. Já už mám přes liter damage určitě. To je příšerný. Najednou mě nejvíce začne bavit všichni. Hej, ale ta jezu jsme jako není a mě to za ní jde A ti věřím, ale já na to nemám nervy. Jako za M103 jsem hrál mnohem líp, jako. Protože sklopení dělá pancíř taky slušný a dělá jako dobrý. Jezus má pancíř na hovno, dělá dobrý. A sklopení úplně na piču. Když ho sklopím, co nejvíc to jde, tak to vypadá, kdybych ho měl rovně, tyjo. Ještě se mi dává nahoru, ne? Ty vole, já jsem si nastříl, ale já jsem úplně dole, ty vole, jak úplnej kretén, ty vole. My jsme zase vyhráli klanovky, my pojedem v finále o území, ty vole. Ty vole, já jsem loser. Já Ježiš. Jsem se našel pěkně, ne? Já jsem loser, no to je hnus. Žijí výzkumnej, vydělal jsem 18 litrů. Mně to vůbec nejde nějak, já nevím. Mě to baví dneska. No je to lepší než včera, ale teda. No to jo, na 100%, že? Dneska hodlám tak přes půlnoc na 100%. Co ty, Martina? A mě to jedno, mě honiče. Co ty, Matěj? Mě honiče ne honí, ty vole, rodiče. Mě taky ne, mě už spějí určitě. Mě taky ne honí, že jo, ale... Já se honím sám. No, já se taky honím sám. A zase to šikovný. Já teďka nevím, to nedám asi. Já jsem úplně naspeedovaný po tom bifroku. Tak si něco vente asi. Karl, tyjo. Ta hudba mě dostává, když to hraju. A bude obrovský ten Karl. No. To je zbytečnost úplná to hry. No. Tak si pojďte něco vzít. Tak nechcete ještě jednou tohle? Cože? Bojenka vyhrála? Tak to je výborný. Jo, nádhera. Cože to si berete? Pětky? No to já nevím. Já bych si vzal pětky, mě jako... Jak chcete? Jo. Jo. Ty vole, já mám ty vole, to je hrozný vybírání tohle. Ty jo, tak ty máš tanku jak nasráno. Máš 30 tanků, ne? No. Já mám 8 tanků. Ty vole, to je bitva! Ty vole. Já tady prostřelím tak 2 tanky, ty vole. Vole, 3 tanky mi mají na ránu, vole. To je jako neuvěřitelný tohle. Já to vyseru, vole. Ale to je takový divný pocit, no. A ne, opravdu, když si jeme, že je ta KV2, kdyby jsme stáli vedle sebe, tak nás zabijí všechny na ránu. No, ale jo, to je tomu bych i věřil. Jackson. Já to já už jenom tady můžu jít do té 95-ku. Držte se trošku zpátky, my jsme hrozně naspeedovali. Jo, my se tam vždycky vyhraneme a jeden mrtvej, druhý mrtvej a třetí se utopí, vole. No. Ne, já se vždycky utopím jako první. Já tady voda jenom můžu, že jo. To
Tady je vody málo, tak tam se snad ani nedostaneš. Ty máš se jednu utopit, nezabijte, ale. Já jdu Jim Ketan. Už taky chci toho Helketa, bitch. Helket je luxus tank, ale... No, ježiš. T25 to je úplně na hovno. Fuj, ty vole. Proto tank na hovno, T30 je dobrá, 04 je dobrá. Ty vole, auto, u toho Jacksona. Jackson na hovno, T25 a to je dobrý. T28 jak tak, to mě docela bavilo. A T95 to je, jestli tě baví pomalý tanky, tak to je luxus pro tebe. Ne, to nebylo. 0S3 to je prostě monstrum, to je výborný tank. Rychlej pancíř jako kráva dává za 750. Ty vole, já tady mám OP1S, vole. Aj, a do prdele, OP1S další. Já jsem vůl, já jsem tam vjel. Já jsem ji neviděl. Já jsem tam prostě jel vjel. Ty vole, tam ještě je, ty vole. No tak to je... Jo. Ještě střelím do mrtvoly, jo, jak správný borec. To tady je, ty králo. Ty vole. Ty vole, já ho nezabil! Já tady nic neprostřelím. Tak víš, kolik jsem si dal damage? Nula. Jo. Chytré. To jde, ne? Že? To jde, ne? No, to je výborný, že? Spadne mikrofon, ty vole. To je prde, já teď ale ty kamene se neprostřelím, já nevím, co mám dělá. Tady točím jak... Sakra. No, super. Mám hodně života, že jo? Já si to užívám, tohle je výborný. Jo, super. No, tak to mě nebaví tohle, to fakt ne. Tohle. Příšerný. Sakra, ty jsi mě vzpal. Ale já fakt nevím. Já jako nechci končit, jo, ale to je fakt příšerný jako. Teď my hrajeme jako úplný... Tohle... Já tě vůbec neslyšíme. Co tady? Jo, no malinko lepší, ale ještě bude úplně. Ale dobrý. Jo, oni jedou to finále, já bych tam, no. Jak chceš, no. Ne. Já bych musel na týmu spíkat za týhle kraviny a to. Ukrajíte to mě. Tak to jdem. Chcete, ale nevím. Jsem viděl, že šel s T71 proti desítkám a nastřílel si 3000 damage. To je hodně velký barc. Ty vole, ty hodně riskuješ. Super. Pěkný jo, dobré. To tady... Co je lepší, nestovka nebo mouse? To je stovka. Ale zase tě málo slyšíme. Že? Že ho zase málo slyšíme. A co teď? Jo. Já no, dobrý. Malinko lepší, jo. Mám to obrovský tanky, ty vole. Ty jsi takový prcek.
No to jo, no proti ním určitě. A proti tý S-tovce seš prceky ty. Ne, já jsem skoro stejně velký. Mokrovej seš. Ne. To ani hovno. Na šířku určitě ne, a ještě ty pásy, když porovnáš tyhle, to je... Jenomže to je Američan a Němec, to asi nemůžeš porovnávat pásy, jo? Ale můžeš... Slyšíš ho? Co? Já ho moc teda neslyším. Petře? No? No. Co tam blbneš furt, mi to skoro neslyším. Já nevím, mi to blbne, vole. Slyším, ale. Já se tady schovávám za kubky sena. Ty už zabili, jo. Co teď? Jo, dobré. Já jsem úplně v klidu. To vidím. Oni už tě zabili, jo. Jsem v klidu. Nebudu se zbytečně nervovat. No, to nemá cenu. Ty vole, no já jsem dobrý. Já teď mám 3 tanky a minu vole všechny 3, vole. Super. Já tě zas moc neslyším. Teď? No, dobře. No, liberální krám. Tak jako my tě slyšíme dobře, jenom vždycky s tím hejbneš a je to prdele. Ty vole, ty vole. Je? Já. Se mně přišla máma, co tady mlátí, vole. Já jí zbudil. Vedle děla. Ještě mi tam podáš, no, a on se dobře. Ty ještě žiješ, Mati? No. Ty vole. Ne, ne. Je to já jediný, co tady takhle namím, ty vole. No, poslední rána je to. Budou tady ty aktiny, že jo? Jo, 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 tam budou, tam budou. Tak jedna už je mrtvá asi. Tak ta tam nebude asi. To dám, ty vole, to dám. Jo, ty vole, trefím. Bacha, hlavně bacha, ať se neutopíš, neutopíš, jo? Jo, to je ok. Ty vole, mi to prohraje. Jeď asi kepovat. Já jsem, já nevím, to je fakt ale hrozný. Na kep, určitě na kep. Mě to úplně, ty vole, teď, když to vidím, to je hrozný. Hlavně nejezdi do vody, jo, Mati? Neboj, já. Zase prohra. Já už to ani se brát nebudu. To s tím letkem docela jde. O, nakepuj to. Stejně nedám. Ale můžeš. Byl musel by udržet chvíli. A oni už taky kepujou, takže to je v prdelu. Jo, jenomže mi to resetne. A jde tady na mě i s osmička, takže já jsem v prdelu.
No to seš, no. No to jsem si už je v prdovi. Ej, nemám se jít utopy? Ne. Ne. Tak já si že to byla nějaká důstojná smrt. Tebe to nějak baví se utopit, ne? Jo. Ne, tak já ho baví dělat něco jiného než tát, no. No tak to je asi slušně, ale... Ale tak to nedám. Nedám. Já jdu na ten, já jdu na ospůvod. No, jako je nemít zavíč. No, tak to nedá. To jo, jdu prdeme. Doufám, že mě aspoň nezničej. No, možná si pro tebe dojet ho. Ne, tak to jsme bývali. Až se utop. Jestli tak bylo, tak já se pak utopím. Ne, oni koukaj, jak budou na straně, když se utopíš. Rychle, rychle, rychle. Kupé se to. A oni to stínou gapnout, rychle, rychle. Ne, sakra. Já budu no, to už je, prohraný. Kick forward, moro. Pojď. Pojď, vezetko. Nice. Zase dvě porážky. Martina? Pojď něco hrát, ne? Pojďte ještě jednou, bude si hodně. Ty já jsem byl druhé, jo? Čekej, já si vemu to AMX a pojedem spolu, jo? Jo. To by se daří, ne? Tak jste ty nějakýho skauta, Martina? Jo, a jaký hlasy, pětkový, ne? No vem si LCčko, a to je jedno, ne? No to jo, už má osmičku. Já nevím, co si vemu, já si vemu... Je to osmu. Tu bych hodil do košiny radši, ale... Ty máš to osmičkový VKčko, Matěj? Já ho prodám. Proč? Ty máš všichni, ale proč to nejde, neboj. Ježkovi oči. Tam to bývá. Ježiš, ne. Já už to nebudu brát, ale my... Jak mě slyšíte? No, nic moc. A teď už dobře, ne? No, takž tak. No. Jo, a tady na tuto mapě jsem koukal na... Na toho Bulldogs hra s Martym, jak tady hráli za skouta. No. Jsi v té skupině Združení mladých tankistů, kde je ten Marty, vole, a Bulldogs a hrou debat? Jo, já vím, že tam jsou, no. Já tam jsem taky. To je Združení mladých tankistů. Počkej, kam jedete, já jdu s váma. Já jdu za Foxíkem Goldstankem. Vypadá jako, že tomu rozumí. Ten ví, co dělá. Jo. Jedu tam na to, říkají tomu odstřelovací pozice a musím tam být fakt rychle, nebo mě tady rozsekají. Já jsem to také viděl. Já asi vím, kam myslíš. Já tak to asi myslím, že no. No. A je to prděl, už mě nasvítila, ale teď do mě půjdu. Ne, dobrý, stíhnul jsem to tady. Já tam hele budu, hoši. Tak a tady mám odstřelovací pozici. No, ještě to místo tady půjde. No tak tam můžeš je ty, jo. No jo, jenže místo a místo podat, já místo tady mám já. Jsou hrozný mrky. Dost dobrý, hele, na to, že jsem jenom projel, dost dobrý. A to tam budu svítit, ať si je rozstřílejí mezi tím. Kam to jedu, pane bože? Dost dobrý, hele. Matěj, já myslím, že víš, co děláš. Já vím, co dělám, samozřejmě.
No, aha. Dobrý, Martine. Jo. Také Bčko, že jo? Jo. Držel se sama chvíli. Ty vole, já jsem měl jít tamhle. Ty vole, na tohle nemám, já se já jdu něco... Já jsem měl jít tamhle, já jsem úplný... Já jdu něco rozmlátit, ty vole. No už nevím. Koukej, tak teď vám předvedu názor, jak se to nemá dělat, koukej. Ne, nezdí. Já se tam musím dostat, jinak... Tady nic neudělám. Tak kam jdeš? Tamhle jde, ty vole, Cože? Tady jdu. Kává, já to stíhnu. A máte na svícení LBčko. Já jdu za tebou. No ale teď si jim můžu všichni. To ne, já ten super hrdí. Ty vole, objekt 140, alo Reine. Tak to je sušeno. Ne, oni nezapijou to LBčko, co je tamhle. Já myslím, že naše četa ví, co dělá. Ne! No Martin. Ne, to jsem dělal na schovan, to mě stříle ze zadu. Ono když padeš, že bude nic nestane. Mě se nebaví ty revítky, třeba ti kýry mě nebaví. Víš, jak jdu po cestě krásně? No. No za chvilku tam bude jenom brak. A tak aspoň si mě budu pomoct, tak že jsem slušný řidič. A nechcete zkusit jí mokky? No, to asi ne. A jo, proč ne? Ale jo, tam se vydělává. No právě, oni to hodně podporujou, že tím vlastně jako by se to hrálo. No jo, ale kde s náma půjde, že jo? Jak se to může odrazit, ta elíska do prdela? A tam se ale nezlepšujou staty, že jo? Ne jo. Ne, oni se tam nezlepšujou ty. Win rate nic. Proto je moc nehraju. Jsem dřív myslel, že se tam zlepšou. Tak jak chcete, no mi to jedno. Nebo Doroty, Doroty bys. Ale tam nás musí být hodně, to neseženem tolik lidí. A ne, tak on se tam někdo připojí. Pojď. Co ti záležte někdo? Martina, založíš? Mhm. Nějaká akce aspoň na týmovky, jo. Jo, výborně. Počkej, ale to je nefér, já nemám tu osmičku silnitka. A jo? Tak jsme to bezetko. A jo, ty jo, máš bez to. Musí nás být 10, jo, hele. Rotu, jo? Jo, tam se vylepšou staty, ale budem prohrávat, to je jedno. No, je strojky, je strojky. Počkejte, no, jste i musíme čekat, ne? A já bych dal jako, že nějakýho velitele, abych to nebral jen tak. Nebyl tam CZSK, víš co, takový. Takhle to nedáme, no. Zatím nás je hodně, no. No. Ty brďo, ve třech to dáme. Vole. Ono určitě jakoby klán náš hraje, no jakoby, ale... Náš klanovky, že? No.
No ono jako oni po klanovkách se vždycky hrajou roty. Já jsem zvědavý, jak dopadnou ty klanovky. Ale jdeme do, zkusíme ty týmovky. No, aspoň si vyděláme něco. Právě, no. Počkejte. Teď to založ a... Počkejte. Tam přijdou lidi, tam nemám strach. Já taky, no. Počkejte chvíli. Já si dám prosím dvě hry. Co to se za? A já nic nemůžu. Hej, bombastik.cz. Bude ho pozval jenom. Já bych ho. By bylo dobrý tady Bulldogzer, Kvár, Akcido. My tři, a ještě Bulldogzer, Gotovi, Akcido. A Bombasty. CZ. No tak jako... Ale ten se připojil, vem ho, vem ho. Výborně, je strojka se hodí. Kolik máš peněz, Matěj? 420 tisíc. Bohaté. To je ono. Ty vole, já když jsem se díval na toho, na Uanu by se ty vole. To je takovej hodně jako, on nedělá moc jako let's play nebo tak, ale jako je trošku aktivní na to. Kamu znáš hráče Druvda? Kdo? No, najdi si hráč Druvda. Druvda. To je borec. Aha. To. Koukni na ty hrdiny, on má... No zatím nic moc, teda. On má 186 tanků a 183 hrdinů. Vítězství 60%. To je borec. No, jak dlouho ještě budu hrát ty kryptény. To nás musí být stejný. No pět, no, no pět. I pět. No tak, taková zábavná část to. No počkám, ale to je trochu. A ty jsi pozval málo lidí, mi přijde. No já, tak jako ono jich, jako v přátelích nemám víc online, že? No tak, to je jasný. Ale Tiger 2. Tonček 3, kdyby šel třeba. To je bylo pecka. Nebo ten Druvda, viděl to už? Ne. Kamu, tak to se podívej. Druvda. Dobrý, ne? To bylo. To je nějaký borec. Je. A koukej na ty hrdiny. No. Asi znáš toho hráče Evil Joe, že jo? Neznám. On má 118 000 bitev. Tak si najdi Evil Joe. To je takový slušný magor. Ale to už musí mít všechny tanky, ne? No má hodně desítek, má... Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jeden, dvanáct, třináct, osmnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct desítek. To je moc, to je magor.
Ale není nějaký jako extra dobrý. To není, ten druhý je lepší a to má o 50 tisíc mít bytě. No to je jako Gotvy, ten má mnohem větší osobní hodnocení a to má 10, 11 krát mít bytě. Já Gotvyho mám hodně rád. S tím bych si jednou chtěl zahrát. A chtěl bych vidět jeho obličej, jak vypadá. No ale to... A podle mě jako je tlustý. No, ten nikdo jako není. Uznáš podle hlasu, že je tlustý někdo? Hej, my jsme vyhráli. Planovky. Hej, my jsme jak kurva dobrý. A co jste obsadili Alpy? Já nevím. Se zeptám potom. Ty vole, tak to je nějak, jako, ty nějaký divný, ne? Matevel bys mohl vzít jako nějaký tank třeba. A tak stejně nemůžu začít, že? No můžu, no prostě. No jo, teď já nevím, proč pořád hrajou, kurky. No, Ty vole, to je... Pane čučku. A nebo se do nějakého připojíme, do nějaký. No jo, ale já, jako jak se tam připojíme všichni stejně, ne? No, jestli to nejde. Jsem zmrazil slot. Co mi vůbec týdne? Jak budeš tady teda zítra? Jo, asi. Večeru nějak. To si dáme, ne? Můžem, no. A tak plus. Tak čau, čau. Another tip for getting the most out of Spotify. Playlist folders. I know, they don't sound glamorous, but they'll help you organize your playlist so you can find exactly the right music in it instantly.